Volnočasové centrum postavené v areálu Hranické školy provozuje v současné době ve spolupráci s městem Hranice Ašský dům dětí a mládeže Sluníčko. Vedení radnice si spolupráci pochvaluje. No, my jsme byli po prvopočátcích, kdy jsme řešili prostě ten provoz, jak tam bude probíhat, jak budou probíhat, a kdy jsme se snažili schánět různé vedoucí na ty různé kroužky a zájmovou činnost, kde se nám to moc nedařilo a kde se objevila nabídka domu dětí a mládeže v Aši Sluníčko, kde nám spolupráce byla nabídnutá, tak jsme ji samozřejmě uvítali a jsme velice rádi, že jsme se k tomu dopracovali, protože činnost, kterou tam odvádí prostřednictvím svých vedoucích v jednotlivých kroužcích, si myslím, že naplnila naše očekávání a v některých momentech si dovolím tvrdit, že i předčila naše očekávání. A jsme velice rádi, že ta spolupráce prostě funguje. Spolupráce s městem Hranice funguje výborně. Volnočasové centrum jsme převzali v roce 2017 v únoru. V současné chvíli vlastně už probíhají aktivity druhým školním rokem. V současné chvíli je přihlášených pravidelné zájmové činnosti 202 účastníků. Jsou to i dospělé, děti. Myslím si, že činnost volnočasového centra pomalu nabírá na aktivitách. Je tam v současné chvíli 14 pravidelných zájmových aktivit. Do toho akce, příležitost, ať už je to vyrábění nebo otevřený bazén. A myslíme si, že i občané města Hranic si nacházejí cestu k volnočasovému centru a nově i pro tento školní rok budou příměstské tábory 2. V červenci první 3 týdny a poslední 14 dní v srpnu a připravujeme nabídku pro školní rok 2018-2019. Pro nový školní rok hledáme i nové vedoucí, kteří by se chtěli podílet na aktivitách ve volnočasovém centru, takže pokud má někdo zájem rozjet kroužek nebo nějakou aktivitu pro děti, dospělé, tak ať se ozve paní Dobešové, která je vedoucí volnočasového centra, a budeme se těšit.